Krásný sobotní večer vám přeje Kateřina. Vítám vás u pravidelného losování číselné loterie Euromiliony s dnešním datem 15. prosince 2012. Jen vás upozorním, že losovat budeme za přítomnosti státního dozoru a notáře. A pokud máte s námi vsazeno, přeji vám hodně štěstí a držím vám palce. Tady ve studiu Saska máme vše připravené a můžeme začít losovat. Prvního osudí losujeme 7 čísel z 35. A prvním vylosovaným číslem je číslo 12. Šest. Třicet čtyři. 10 26 4 a 24. Ze druhého osudí losujeme jedno číslo z 5. A vylosovaným číslem je číslo 4. Před námi je závěrečná rekapitulace. Z prvního osudí jsme vylosovali těchto 7 čísel. 4, 6, 10, 12, 24, 26 a 34. Ze druhého osudí jsme vylosovali číslo 4. Nyní se podíváme na tabulku předpokládaných výher. Všem šťastným výhercům gratulujeme a v příští hře hrajeme o úžasný jackpot 170 milionů 900 tisíc korun. Nezapomeňte, že i vaše sny se mohou splnit.